Z pohledu návštěvnosti na jednu z nejvýznamnějších akcí v roce se chystají Litoměřice. Na bránu města, které letos získalo druhé místo v celorepublikové soutěži Historické město roku 2015, totiž klepe oblíbené vinobraní. Uskuteční se už tento víkend 16. a 17. září a vstup je opět zdarma. Návštěvníci i obyvatelé města však musí počítat s tím, že centrum města bude v pátek i v sobotu dopravě uzavřeno. Kromě hektolitrů burčáku a skvělého hudebního doprovodu je připraven také historický jarmark s desítkami stánků, královský průvod, souboje rytířů, středověké kejkle, bujaré tance a dobová hudba. Ve 13 hodin navštíví král Karel IV. Svůj hrad, odkud v zápětí vyrazí i s královskou družinou na Mírové náměstí. Připraven bude opět velkolepý program jak pro páteční, tak i pro sobotní den, který vyvrcholí ohňostrojem. Odehrávat se bude na 6 scénách. Hlavní scéna na Mírovém náměstí nabídne průřez téměř všemi hudebními žánry. Zazní zde cymbálovka, dechovka, country, skupiny Nebe, Hodiny, Burma Jones, Lokomotiva, Bokomora, The Boom a další. Dominikánské náměstí bude patřit kapelám a solistům Litoměřické základní umělecké školy a v sobotu pak jazzu a swingu. Příznivce taneční hudby potěší scéna na Kostelním náměstí. Milovníci sborového zpěvu by si zase neměli nechat ujít páteční odpoledne na nádvoří divadla. Jižanský rok zazní v sobotu na nádvoří hradu a další alternativou je program v klubech Cloud nebo Habanero. Malým návštěvníkům je určena především sobotní scéna na divadelním nádvoří, kde se odehrají pohádkové příběhy v podání souborů Divadlo v batohu, Pohadlo, Lidi a Sváťova dividla. Nebudou chybět ani soutěže, zvířátka či prohlídky strašidelného sklepení pod galerií na Mírovém náměstí. Klasické pouťové atrakce budou k dispozici na parkovišti u Hvězdárny.